Můj oblíbený skin food je skvělá báze pod make-upu, hlavně z důvodu, že schydratuje pleť, vyživuje a hlavně okamžitě vidíte efekt, který opravdu my make-up artisty potřebujeme. Skin food je pro mě něco, co určitě v mé make-up taštičce ani kabelce nemůže chybět, protože dokáže zázraky. Skin food udělá to, že jako pleť jako nají. Strašně miluju tu vůni. To je pro mě jako mě vždycky úplně tak jako probudí a osvěží.